Zdravím vás, přátelé, tohle to je Fox. Vítám vás zpátky u Death Stranding. Máme tu první pořádnou vážnou interakci s BT. Budeme muset být hodně opatrný. Myslím si, že kdybychom tady umřeli, tak tohle ta spalovna už tu nebude. A my budeme muset nosit mrtvoly někam mnohem dál. A kde na to? Můžete si všimnout, že ty bytosti vidíme jenom, když se zastavíme. Pravděpodobně vznikly z těch těl, který jsme nestihli spálit. To nám říkal i sám Deadman. Vypadá to, že oni jsou nalezlí tady takhle u nás, ale tady vlevo nikdo není. Ještě jednou se podíváme na mapu. Tady bychom to teda vzali radši tudy. Tak my chceme odstranit ty značky. No to jde. Vezmeme to tudy. Než se k tam přibližil. Oj. Musíme to vzít tady podél té skály, to je naše jediná šance. Musíme doufat, že nám vydrží dech. Běž, Same, běž! Běž! To dáme! Pojď.
Musíme jít rychle, pojď. Ještě jsme neumřeli, zatím je to v pohodě. Jenom musím dostat, jak se z tohohle dostaneme pryč. No tak samé. No tak. Ještě kousek, pojď. Jsem byl nervózní hodně teď. Ty bláho, to byla síla. Já jsem jim přemýšlel, jestli to třeba vrátíme a vypneme tu hru a zkusíme to udělat tak, že nás neuvidí, ale já to Death Stranding budu hrát prostě tak, jak se nám to podaří. Prostě tak, jak se nám to podaří na první pokus. Necháme si ten příběh servírovat s tím prostě, jak to vyjde. Pro mě bylo důležité, aby jsme tady neumřeli, protože ta spalovna blízko toho města je pro nás hodně důležitá. Tak. Vypadá to, že si můžeme vydat v klidu zpátky. Jsme celý od toho černého svinstva. A líbila se mi i ta atmosféra při tom souboji. Tady to sbírat ještě nemůžeme. Tak budeme koukat po těch červech, jestli tu jsou někde. Můžeme se vydat asi tou samou trasou zpátky. A tady to máme doprava. Dobrý je, že teďkon máme úplně volno, nemáme žádný náklad, takže naše rovnováha, fyzička, všechno je v pohodě. A nejsou to červy, já myslím, že jsou to ty červy. Třeba by bylo dobrý, když jsou mrtví. My si je můžeme sbírat sebou. A nechat si je na později, když tak. Tak mi něco říká, že jsme se vydali špatným směrem. Ty sekvence s těma bytostma jsou hrozně dobře udělané, protože vy v tu chvíli samozřejmě musíte sledovat, kde jsou a musíte se k tomu zastavit. Do toho vás nervózňuje pořád ta ruka, která vám ukazuje všechny směry, prostě zleva, zprava, ještě ukazuje, že se přibližují. Do toho musíte hlídat ten dech, aby prostě
se to měli správně načasovaný, je to fakt dobře promyšlený. To napětí to v tom člověku vybuduje, mě to úplně sevřelo a fakt jsem byl v nervu. Tak pojď sami, trošku se proběhneme. Mě by zajímalo, co se stane, kdybychom s ním třeba zkusili skočit dolů z nějaký velký vejšky. Ale vyzkoušíme to, až budeme v nějakým volným prostranství. Tak, hezky pomalinku, ok. Tak on se otočí a ok. To je nějaká chybka. I když dám, ať dám nahoru nebo dolů, tak sám prostě šplhá nahoru. Tak dolů. Ok. A to, že hrajeme na konzoli, tak je tu naprosto úžasný draw distance. Když si vezmete, že nás tady neruší žádný zubatý okraje v té krajině, nic takového prostě. Ty filtry jsou doladěny naprosto skvěle. Tak máme v podstatě splněný první úkol po 10letý pauze, co sám nepracoval pro společnost Bridges. Další krásná pasáž se songem. Možná bychom se mohli odpláchnout do toho bordelu.
co nejvíc to jde. To je dobrý, jak se automaticky spustí ta plovoucí vesta, ne? Aspoň jsme si mohli vyzkoušet, co se stane, když se ztratí ta rovnováha. Tak jo. Jdeme do města, přátelé. Jdeme pro další úkol. Se nemůžu dočkat, až vyrazíme někam dál. Mě to hrozně baví a fakt jsem se strašně na to těšil. Ještě nemůžem, časem potom určitě budeme moc vyrážet i ve autech. Není třeba, my víme, kam máme jít. Pojďme si ještě objasnit rychle jednu věc. Na začátku hry nám Sam říkal, že došlo k výbuchu a byl stvořený svět. To se odkazuje na velký třesk. Potom říkal, že došlo k výbuchu, který způsobil všechno tohle. Hrozně důležitá informace. Proto třeba kdo by si říkal, jak se to stalo, jak jakoby tam přiletěl nějaký mimozemšťan nebo co se děje, ne. Stalo se ve vesmíru něco, co bylo podobné velkému třesku, co rozhodilo tu realitu. Podle toho, jak to chápu já. When someone with Dooms hooks up to a BB, your feelings and memories cause feedback, like with a speaker. It amplifies fears and stress, and runs the risk of taking you to a place from which you will not return. I'm sorry, but this BB has been pushed beyond its limits. Disposal is the only option. Sam, get cleaned up and come to the president's office. We need to talk. Viděli jsme další vzpomínku z pohledu toho dítěte. Opět to bylo s Cliffem.
Já budu počítat i ty, teď už to bylo po třetí, co 8 někde byl. Nejdřív s ním byl nějaký laboratoři, potom byla nějaká druhá lokace a teď byla třetí jiná lokace. Takže on, když ho někam přenášel, tak to bylo někam daleko. Což je logický, protože předpokládám, že ho chtěl schovat před tou společností. Na druhou stranu, já jsem si myslel, že on bude z těch prvních ukázek, které naznačovali málo, ale naznačovali ho s těma vojákama v tom ohni, jak jsem si myslel, že on bude záporná postava, a tady to spíš vypadá, že bude mít jinou roli. Sam, I thought I told you Dooms and BBs were a dangerous combination. Huh, perhaps a shower is in order. You're still covered in chiralium. Don't want the president to see you like that. The hell you talking about? She's dead. You're upset. Is this about BB-28? Go fuck yourself. I'm not your errand boy. Well, in any event, it seems it owes you its life. No, we owe the kid our lives. You too. As you say, I shall look after it. Give my regards to the president. It's almost time to go, Sam. Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. Sam, this is Di Hartman. There's a private room set aside for your use. Bridges perk. Take a moment to clean up, wash all that chiralium off, then come to the president's office. Sam měl sen, nejspíš, a odehrával se zase na té pláži. Sam tam byl jako malej. Takže to asi nebyla vzpomínka, ale ten lapač těch snů. Řešitku mi vedlo. Jasný, okay. Ten lapač těch snů. On musel někde dostat, takže to se dozvíme později. A vypadá to, že to zlato, co je uprostřed, nebo ten zlatý materiál, je ten samý materiál, jako jsme viděli v těch krystalech venku. Takže to bude mít nějakou, podle mě, nějaký význam, než že by to bylo pouze dekorativní. Zároveň nechápu, jak oni můžou nás posílat za prezidentku, když jsme viděli, že umřela. Na to za chvíli přijdeme. A teď on dáme proskoumat ten pokoj, co tady můžeme dělat. Ta grafika a ty ukázky jsou udělané naprosto umělecky. Je to fakt jak sledovat film. Ok, my se chceme opláchnout. Jo, to je do jakéhokoliv směru a on, jasně, jasně, dělá akci, chápu. Tak jo, dáme si sprchu. Jak ve výstavbě.
fuck's sake. Is it anything private anymore? Oh, no. Except for taking a shower and going to the toilet, that is. I take it you were getting yourself cleaned up. Good. Come to the president's office as soon as you're done. She's waiting for you. You did well, Sam. Thank you. Bridget may no longer be with us, but her legacy has a chance to live on. Sam, listen to me. America, Reconstructionism, her dream isn't dead. I don't want to hear it. This is the face of our new hope, our new America. My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam, you're here too. Been 10 years since you saw each other, right? And in all that time, she hasn't aged a day. He knows why. My body's still on the beach. I don't get to grow older. But you do, Sam. You look good. So you're serious then about reconnecting everyone and everything? Someone has to succeed Bridget, Sam. More importantly, someone has to carry on her legacy and see our country rebuilt. Samantha America Strand, our new president. A new beginning for our people, for our nation. Under Emily's leadership, we'll re-establish the UCA, the United Cities of America. This is how we'll rebuild our country. But we'll need your help to do it, Sam. No, I'm through with this. I said my goodbyes to all of you when I said them to Bridget. We never forgot about you, Sam. You ran away. You cut us off. Emily put together an expedition. The best of Bridges won. And went west. I led them past craters in BT territory. I kept them safe while they searched for survivors. Never once missed a BT. Saw him coming a mile away. We convinced community after community to join the UCA, and we left behind our own people to help them. It took us 3 years, but we managed to make it all the way to Edgenaught City. All the way to the Pacific. Jesus. Yeah, but then everything went to hell. The team was wiped out, and Emily was taken. Taken? I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want. I just can't leave the city. It's all to safeguard the continued independence of Edgenaught City. Well, that's what her keepers are saying, at least. They want the UCA to leave him be. Emily's their insurance policy in case we don't. Who are these assholes again? Homo Demons. Militant separatist group. They run Edgenaught City. I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters.
Right. Nothing's off limits for them. Not even engineering void outs. You think the suicide that took out Central Knot was one of theirs? Could be. There are extremists like the demons everywhere, plotting in the shadows. They're decentralized by nature. No one organization to rule them all. Just a common ideology. I know not everyone shares our vision for the future. If we Americans don't come together again, humanity won't survive. I carried my mother's message to people all across the country. But not everyone was willing to accept it. More than a few would rather stay isolated. Keep to themselves. Go it alone. Like you, Sam. They think that America can only be rebuilt by force. By men who tell them what to do. Who take away their freedom and put them in shackles. What'd you put on me, huh? You know better than the demons. Just another kind of cult. They're not shackles, Sam. They're a symbol of our bonds. That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together. To form chiral knots and reconnect. Sam, we want you to go west and finish what Emily started. The people she left behind have been hard at work, setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated. We need you to bring them online. And for that, you'll need a qubit. This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web. Take the qubit west, Sam, and reconnect the people of our great nation. And when you get to Edgenot City, find Emily and bring her home. After that, I'll take over the presidency and carry on Mother's work to save the country. This was Bridget's dying wish. This is how we'll move forward. Please, Sam. We need you. I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit. You all saw to that. I'm not getting involved with you or anyone else ever again. Wait! See? It's like I'm not even here. Same as it ever was. Sam! Sam! Hold on. Stop! Listen to me. America needs you. Both of you. Yeah, covering the world in cable didn't bring an end to war and suffering. Don't act surprised when it all comes apart if you try to do it again. Round and round it goes. Connect, reconnect, it's not that simple. All right, Sam. Just take it easy. I get it. You don't have to commit to anything now. Why not get some rest? Good idea. We all need our sleep. Leave it too long and you're liable to reconnect with the other side. The necessary maintenance has been completed. Various adjustments and fine-tuning for your benefit. You can use it again. For once, it would seem that Dooms and BBs are a good combination. Or perhaps the two of you have something of an affinity for one another. Thank you.
Sam. Listen. You are Sam Strand. No, not... not anymore. My name is Sam Porter Bridges. It's a funny word, Strand. A strand is part of rope or bond. While stranding means being washed up on the shore. And being stranded is when you can't go home. I'm stranded now, Sam. Here on the shore of the Pacific. Thousands of miles away, but our bond still holds. You're free, but we're still connected. Don't tell me we're not. Sam, this is Di Hartman. You were out like a log. Must have been beat. Private rooms come with all the basic amenities. Shower, toilet, etc. Drop in when you need to rest. Inspect your gear, review info, or whatever else. If you have any questions, feel free to ask our staff. But before you do, why not check things out for yourself? See how Bridges operates these days. Pojďme si teda zase říct k tomu příběhu. Určitě teda víme, že Amélie byla naše bývalá přítelkyně, bývalá žena, protože ona nám pořád říkala vlastně, že jsme pořád... pořád nám připomínala, že jsme Strand, což je vlastně její příjmení. Takže my jsme s ní určitě byli manželé. Bylo vidět, že sám musel udělat něco, nebo nesouhlasil s něčím, protože on říkal, že se všichni postarali o to, aby už nebyl součástí tady té organizace. A muselo to být něco určitě s tím dítětem. Už víme, proč s náma chtěla mluvit prezidentka, když už prezidentka umřela, protože Amélie je nová prezidentka. Ona před 3 rokama zpátky odešla a chtěla dojít na druhou stranu té země a propojit lidi, kteří zbývají, propojit ty komunity a propojit se do Edgenot City. Akorát, že ji tam zajmuli. Jednotka, která se jmenuje Homodémoni. Jsou to v podstatě takový teroristi, který se vzpírají vládě. Teď už žádná vláda není, že jo? Ale oni Bridges berou jako vládu. A chtějí být nezávislí, nechtějí od nikoho si nechat nic diktovat ani říkat, takže proti tomu bojujou. Die Hardman říkal, že mají prostě lepší schopnosti a že dokonce dokážou zorganizovat ty výbuchy.
Česku, nebo česky to máme přiložený jako odhmotnění. Což si myslím, že je takový složitý překlad, ale dalo by se to chápat, takže když dojde k tomu výbuchu, tak v podstatě dojde k odhmotnění všech částic. Takhle bych tomu zatím asi rozuměl já. Oni po nás chtějí, aby jsme znovu absolvovali tu cestu na tu druhou stranu země až k Pacifiku. Kde je Amélie momentálně držená. Ona používá ten chirogram, stejně jako ten Deadman. Je to něco jako hologram, ale v podstatě můžete slyšet její kroky a tak dále, takže proto oni to tady nazývají asi chirogram. Proto ona byla schopná s náma mluvit, i když je vlastně momentálně někde jinde. Řekla nám tu ideu, taky nám řekla, že jí tam nedrží v žádný cele, že jo? To jsme slyšeli. Což je zajímavý přístup, že jí nechají takhle mluvit jakoby a pokračovat, když asi tuší, že to bude důležitý člen pro Bridges. A oni to vidí v podstatě jako ten správný směr a viděla to taky ta naše matka. Zajímalo by mě ještě, jakým způsobem ona s náma komunikuje z té pláže. Jestli když prostě usneme, tak ona se na nás může nějakým způsobem napojit. Ona tvrdila, že máme spolu nějaké spojení, ale to předpokládám, že myslela citový. A je rozdíl mezi tou pláží a mezi tím, když je člověk pod tou vodou. Jakmile už jsme pod vodou, tak jsme zamřeli. Ale ta pláž je místo, které je mezi životem a smrtí. V podstatě než když při tom prvním výbuchu, při té nehodě toho auta, když jsme šli na té pláži, tak jsme byli na tom místě mezi. Kde je momentálně teď i Amélie. Jakmile jsme šli dál do té vody, tak jsme spadli do větší hloubky a spadli jsme v podstatě do smrti. Potom náš duch musel najít zpátky samovo tělo, aby nás to přivedlo zpátky k životu. Tak je takový shrnutí. Jdeme na to, co tady můžeme dělat. Líbí se mi, že tady jsou zobrazení monstry, to je bomba. Tak dobrá, tamhle terminál. To jsou figurky, já jsem slyšel, že budou sbírat postupem té hry a že bude pro ně využití v nějaký hře, která bude hrát jako multiplayer online. Takže jsem zvědavý, co to bude a každopádně budeme je sbírat, když na ně narazíme, nebo když budeme vědět, jak je najít. Tady je zvláštní, že nás nenechají chodit po tom pokoji, že si můžeme v podstatě jenom vybírat ty aktivity, ale vůbec to nevadí. Tak, asi bychom si měli dojít na záchod, než půjdeme, co? Jak na malou, tak na velkou, pak hodit z prchu, ať jsme ready a fresh. Sam, Hartman here. Pojď se nám vždycky ozve, když jdeme na hajzu. Secrets of the beaches and the Death Stranding, as well as those of Dooms and Repatriates. When you relieve yourself, a certain amount of chiral matter is flushed from your system. Chiral matter can adversely affect hormone secretion and nervous function. There's a correlation between exposure and the development of phobias, as well as, in extreme cases, violent and suicidal impulses. Chirellium contamination has even been postulated as a trigger for the onset of dooms. Allow me to collect a sample of your excretions for my studies. They provide a non-invasive means to monitor your exposure to chirellium and your overall health. Jak se podíval do ty kamery? Jak kdyby reagoval na ten rozhovor a nelíbilo se mu, že je to tady až takový moc na porušování soukromí. Nicméně mohli jsme se dozvědět, že tím, že se jdeme na záchod, tak ta toaleta si veme sama vzorky a určí, jak jsme na tom se zdravím. Tak už jsme seděli. Ještě si jdeme ve stoje. Hodíme sprchu. Koukneme potom pokoji a půjdeme na další úkol. Na těch dveřích té sprchy byl předtím jednak vidět easter egg, kterýho jste si určitě všimli. Na AMC od Seth Norman Reedus nějaký ride. A tohle to jsme měli, OK. Teď tam bylo napsáno, kolik jsme měli piva, kolik jsme měli vody a tak dále.
ta Fragile na nás té jeskyni zanechala černý otisk na ruce. To samý udělala vlastně naše matka. Je zvláštní, co s těma lidma je jinak. Určitě podle toho, co říkali, tak ta Amélie, když vedla tu jednotku, tak ta bude mít vysoké schopnosti. Na to vidění těch BTček a tak dále. Tak tohle to bychom teda měli. Prohlédnout systém se zbraněmi, zkontrolovat baby, to uděláme. Aktivovat terminál, tak jdeme tamhle se kouknout. Žádný vybavení ještě ani zbraně nemáme. This case will remove any chiral matter still clinging to your suit. Speaking of suits, blue is for delivery personnel, red for medical, orange for corpse disposal, and black for security. Okay. Takže víme, že u těch obleků ty barevné schéma určují to přiřazení vlastně. Já si myslím, že když budeme něco doručovat, že se máme modrý. Na to ladí, ne? Sam, this is Deadman. I calibrated your BB based on physiological data we collected from you earlier. It's still just the best guess, though. After you take it out for a spin, we can check if you're in sync and tweak the BB sensitivity as needed. Hey there. Believe we've met. I oversee delivery operations as well as maintenance and repairs. Nice to have you on board. I'm Mama, in case I didn't mention it before. Those there are strands. Not just used for packing, by the way, but for identification, too. Take a closer look and you'll see. See the red there? That's your blood. Okay. Promluvá nás Mama, tu jsme mohli poprvé vidět v tom hologramu na začátku hry. Má hrozně příjemný hlas, to je pecka. Počkej, takže tady ten nemá Lana. Tady ten ne? Nevadí. Tak můžeme tady ještě něco dělat? Tak zbraně ještě nemáme, ale předpokládám, že dostaneme nějaký info. Jo, to už jsme dostali. Tak jo, podíváme se na ten terminál. Což už bude znamenat, že aktivujeme misi. A já si myslím, že nic víc už tady asi dělat ani nemůžem. OK. With that terminal there, you can browse the bridge's database. Has info on a range of subjects. You don't have clearance for everything, but there's still plenty you might find informative. Dobrá, že to je pro info. To je pořádná dálka. Had a chance to think it over. Chock full of Kyrellium, but safe for you Dooms guys to wear. That's all you'll need to go forth and reconnect the world. To make us whole again. I'm a porter. I don't care about connecting anything. Or making knots.
but I'll do what I have to help Amelie out. Listen up, Sam. The terminals Amelie's people built in the towns and cities they pass through on their journey west are called knots. The infrastructure's there, but the Cairo network is offline. Right now, it's only capable of transmitting voice communications, sometimes wired, sometimes wireless, and a small amount of data. So, unless the necessary data stored on site, our chirograms won't show up. Amelie and the other Bridges members you've seen around the place are grams generated with local data, in case you didn't know. Anyway, all you've got to do is find the knot, connect your Cupid, and bring Cairo Communications online. Once you connect it to the terminal, you'll be able to initiate zero-time massive data transmission with the UCA network. And just like that, you'll reconnect us not only to each other, but to our past. All the lost and fragmented junk data will be compiled and restored, like bringing a dinosaur back to life from a fossil. ...4.6 billion years of history on Earth. All the wisdom and knowledge we lost since the Death Stranding will be ours again. And that, my friend, is how we'll beat this thing. Once you establish Cairo Communications, generating grams won't be an issue. You'll also be able to use Cairo printers. Won't be long before we're able to send all kinds of things through the wire. Except anything original. Or that's got a soul. Nothing real. Just copies. True. Which is why we'll still need porters like you. Before and after we're made whole, we'll need men in the middle. No rest for the wicked, huh? And all that. We'll give you the details at the dispatch terminal. Make sure you check it upstairs. Drop's waiting up there, too. These shoes look like they've done some serious miles. Shall I dispose of them? Wait. Hold on. There's something I want you to look into. My blood seemed to set those things off. Happened more than once. Set them off? How do you mean? I don't know. You took my blood, didn't you? You tell me. All right. I'll see what I can do.
Máme tu teda zase pár věcí k vysvětlení. Ten náhrdelník, který jsme dostali, který má název Qubit, nám umožňuje aktivaci toho spojení. Death Stranding to je tak, že lidi už jsou schopní posílat věci na dálku. Ať už suroviny, informace, podle mě i lidi, že už funguje něco i jako teleportace, protože ta Fragile podle mě měla něco jako teleportaci. Takže je to hodně o tom obnovit to spojení. Aby jsme tomu rozuměli, jak to mysleli, propojit zpátky ten svět a proč je to tak důležitý. Die Hardman říkal, že dokud nejsme propojeni, tak nemůžeme využívat chorální tiskárnu. To znamená něco jako 3D tiskárna, ale ten materiál je v podstatě transportovaný do toho zařízení. Takže to tak říkám na nás, aby jsme to chápali. Dokonce myslím, že už skončila ta tutoriálová fáze a už pojedeme na ostro. Na to jsem se hrozně moc těšil. Ještě přemýšlím, jestli jsme tam měli něco během toho rozhovoru, co jsem chtěl probrat. Jo, ještě jedna věc, takhle jsem si vzpomněl. Je hrozně zajímavý, jak pro Sema není vlastně to, že lidstvo by bylo ztracený a že Amerika zanikne, dostatečný důvod, aby prostě pomohl a přidal se k té společnosti. Ale ve skutečnosti je to ta Amélie. Ve skutečnosti je to ta láska, nebo to spojení lidský, který ho táhne za tím, aby šel udělat to, co je třeba, aby šel prostě riskovat svůj život a všechno. To si myslím, že je i to, co Kojima chtěl, aby jsme viděli tady na začátku. Každopádně, přátelé, tady si epizodu usekneme a příště se do toho pustíme naplno už bez tutoriálu. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště.